Jo. jestli náhodou po cestě vybuchnu, tak to není moje chyba. Tečko Ty je, vole, ostrovy. to je 72. Mhm. Ty krávo, to je... Zděs. Ty vole, ty vole! Já potřebuji ošetřit, počkej, veverku, kdyby fuj, hýle. Jsi nedával fuj? No, nemám, nemám, pořád jsem zraněný. A vaše, a taky prosím, opravte náklad nějaký. Vírom si přeč. Ty vole! Ale den mi začalo právě. Tak, bez den se nám, co? A letí, už a letí, a pořád letí. Já jsem vám to říkal, že se to stane. To píči. To odletěl. Teď jsi ještě kde vyhrál.